Hezký večer, vážení přátelé, já vás tady opět zdravím u dalšího dílu naší série lovecké série jménem The Hunter Call of the Wild z mapy Rancho del Rio, která bude další vlastně tou mapou, kterou se budeme od 251 až do 259 zajímat. Minulé ke konci jsme tu ulovili modrýho vlastně... vlastně modrýho toho linkse, to znamená rysa. Tady je jedničkovej. Ale v dnešním díle samozřejmě nás bude první zajímat opět lov bažantů a králíků. Bažantů, králíků, krocanů a tak dále, aby jsme vycvičili našeho nového mazlíčka od minulého dílu. Takže možná i nějaký úlovky budou i mimo že se nemusíme 26 až 35, to by mohla být 5 nebo 6 možná. Tady vidím, že je ten pětkovej, 26 až 35, jestli to náhodou není ten, který ho... Tady máme ty stopy, jestli to není on. Ale... Vzhledem k tomu, že nás permanentně zajímá spíš více... krocani. Nebo králi, nebo zajíci teda spíš takhle v tomto případě. Tady je sedmička, pozor! Máme tady sedmičáka, jo. No tak... Aha. Tak to teda... Tamhle je sedmička. Máme tu jedničku. Já samozřejmě cítí ten zmetek. Jo, má tam novou zónu. To je dobře. Aspoň. Wow, tady další sedmička, to si děláte srandu. Další sedmička. A 45, no to by mohl být i... Já vidím, že tady je další zóna, kterou já tady vůbec ani nemám. Bo neměl jsem, tamhle vidím. Jestli je to ta... Jo, to je ta pětka. Tady je ta sedmička, tady byla ještě jedna sedmička. Dvě jsou tady, ty sedmičky teda. No, jak jsem řekl, nás ty rysové zase extra moc zajímat nebudou. Dneska. Já bych spíš právě chtěl spíš lovit ty jedničkový zvířata kvůli tomu výcviku toho našeho nového čtyřnového přítele. Kolik máme hodin? 5.40, no tak teď v tuhle tu dobu by možná mohly být aktivní už i ty i ti krocani někde. Samice už nás cítí. Se tady pám, jestli tady přece jenom něco není. Tak, tady posledně od té doby, co jsme tady byli, tak...
No tak půjdeme se sem podívat, já samozřejmě máme lákačku na ty krocany. Chtěl bych zase jich pár trefit, protože není nic na tom, když by se mi povedlo ve streamu diamantového krocana. Samice teda odpověděla. No pojď. Ale je to jenom samice, je to blbý. Brokovnici. Tam je tam a sakra. Co nás to zmijeví.
hodný, ano. Ještě tady byla jedna. Pět jich tady bylo. Mhm. Ale škoda, že tady nebyl samec, ty vado. Výborně, máme samce konečně. Vítr máme dobrý. Ještě jeden. Dva jsou tady někde. Dobrý. Sedm až devět. To je asi tady tenhle ten, ale... To bude asi on. Ale já potřebuji ještě tady toho druhýho, ale... Tadyhle ještě teda jeden. Trojka! Trojka! To byla trojka, dámy a pánové, trojka, diamant. Ty kráso. Tak to byl diamant. Hoho. Ha. Výborně. Takže přines. Dámy a pánové, byla tam trojka. Šup. A ještě přides. A je to tam diamant! A je to tam diamant! A je to tam! Oh yes! Oh yes! Výborně! 4,65. To je skvělý! Výborně, přátelé! Další diamant vypreparovat. Tak, vypreparujeme. Takže, viděli jste to sami. Vyplatilo se, opravdu máme diamant. Už po prvních 20 minutách. Tak to je super.
Takže, když se to tak veme, tak bychom v podstatě ani nemuseli dál pokračovat. Ale jako můžeme zkusit i další grind na další diamant, protože u Krocana vlastně jsou Albín a ještě mám takový pocit, já se musím podívat do prčic. U Rio Grande, co tam je za tyto? Co tam ten Krocan Rio Grande má za leucistický albín a melanistik. To znamená i melanistický, jako je. A toho, mám takový pocit, že Rio Grande, toho myslím, vzácnýho ani nemám. Takže v takovým grindu můžeme pokračovat dál. Já teda nevím, jestli to bude záživný, ale vzhledem tomu, že se povedl dneska diamant, tak já ještě udělám fotku pro krobotovou speciální, aby ho mohl vlastně dát do speciální, jak bych to řekl, speciální budovy trofejní, takže potřebuju nějaké screeny, takže jeden mám a ještě potřebuju další tři, takže to já jenom v rychlosti ještě tak udělám. Takže vidíte, přátelé, na nějakých 85 metrů kulmanem, jako že se to dá. Teď by ještě byl dobrý ten králík, kdyby se povedl, nebo ten zajíc. Zajíc ušatý, kdyby byl diamantový, tak bych se vůbec nezlobil. Vůbec bych se nezlobil. Takže první víceméně máme, takže to odklepnem. Já si ještě možná udělám takovou fotku přiblížení, jak vypadá opravdu velký diamantový ten. Aby byl aspoň pěkně velký, takže žlutohnědá, to je asi je zřejmě normální, takže 4,65 a 4,62 je diamant a 4,65 jsme měli my, takže víceméně nějaký. Já jsem se ani nekoukal, kolik měl, jako protože tam bylo napsané 4 u té trojky, takže 9 až 11. A byla to trojka, takže se vyplatí mnohdy i koukat se nebo střílet po krocanech, který mají 9 až 11, protože ty můžou být, můžou, ale nemusí, můžou být diamantový. I dvojky, někdy. Takže odkliknem to. A tak. Odkliknem to, takže tentokrát byl tady a ne poměrně ne tak daleko, jak jsem si myslel. Takže já teď udělám do kodexu, jak už jsem řekl, potřebujeme screeny. Screeny na... Potřebuju to pro... Právě ty screeny potřebuju, aby to bylo odůvodněné, že ten diamant opravdu byl korektní, takže že to není u někoho na serveru, který může být jakkoliv víceméně. Takže to udělám takhle, takže vážení přátelé, viděli jste to sami, že tady by měl být ještě teda jeden, kterýho jsme myslím střelili taky, bylo to sice kdo ví jak nevhodně, ale tady někde by měl být ještě jeden. Já ještě zkusím. A výborně. To byl 7 až 9, tady ten druhý, takže... Šikovnej kluk, ano. Zlaťák 4,09, no tak tenhle ten... Žlutohnědej opět. No chtěl bych se prostě pokusit o nějakou pěknou raritní opeření u toho melanistického třeba nebo tak. Takže víceméně diamanta máme dneska za sebou. Ale
Ale že to bylo taková náhoda, že jsem ho nalezl zrovna tady. Tady byl rys někde, dobře. No, tak to jsem teda nepředpokládal, že ho dostaneme dneska, to on mohl být kdekoliv na mapě, ten trojkovej. Vím, že jednou jsem ho měl tadyhle u té haciendy, to znamená tady. Tady, že jsem ho úplně poprvé, jsem ho dostal právě tady na tomto místě někde, tady to bylo někde, si to pamatuju. Po druhé ani nevím, myslím, že na stejném místě, mám takový pocit. Takže se respawnul asi. Ale já se tady musím podívat, jestli tady nejsou ty zajíci, ty vole. Takže ten zajíc, jako by mě taky docela jako mě motivuje, ten zajíc ušatý diamantovej. A další. Tak neodpovídá. Ale půjdeme směrem tady k tomu. No, tak. On byl někde tady. Jo, tady byl. Mhm. Tři až pět kilo, tady byly samice. Aha. 50 dostal. Výborně dostal, takže... Takže já ho tady... Ať mi ho přinese pejsek, protože ho musím cvičit. Takže dáme si ho sem, ať nám ho přinese. Copak? Přines ho, no čup. Co se děje? Až ho teprve teďka ho mohl vzít. 7 až 9, tak to je zase další nějaký zlaťák. 9.13. Dostal. No tak to jsem ho teda netrefil, žlutohnědej. Šikovný, pojďme. Já tě musím taky pochválit samozřejmě. Hodný. Jsi
nejsilnější kulna. A ještě ti dáme, a ještě ti tě pohladíme ještě, aby si... Tak, hodný. Tak, a můžeme jít, pojď, pojď. Pojď, jdeme, pojď, Čizine. Čizine druhý, pojď, pojď. Takže tady by teoreticky ještě mohl být minimálně jeden. Tady. Jsou člověče samý takový planinky tady, to by mě nenapadlo, že tady bude, že tady budou prostě zóny jejich. Počkej. 9 až... To si děláš prdel, tady byl ještě jeden 9 až 11. No ty vole. Tady byl ještě jeden 9 až 11, takže tady byla teoretický šance, že by to mohl být druhý diamant. Ale kam mohli letět? Kam odlít? Chůze. Nic, budeme... Jako to by byla docela jako, to by byl teda docela jako, ne těžkej fail, ale jako těžký štěstí, jako kdyby se mi povedlo dalšího diamanta, jako dát dva diamanty za od stejného zvířete, jako za jeden stream, tohle, to by bylo jako, to bych, můžu zkusit se tady podívat po něm, ale... Tady jsou bělou cosáci, ale... Ten bude někde tady, podle mě. Zdá se mi to, nebo... To říkám, že tam vidím něco, že tam něco dole je. Jsem ho viděl. Teoreticky by tady nějaká určitá šance byla, že by tady mohl být ještě jeden, trojka. Tady je, jo, tady jsou ti. Vidlorozy. Samice. Tamhle taky je nějakej. Tam nevidím, protože sedí takhle debilně s prominutím.
To je samice zase, no. Může tu nic jiného, ale není. Já se jdu podívat. A tamhle je. Počkat. 7 až 9. 7 až 9, tamhle je další. Samice volá. Samice jdou. Jediná ta samice tam na to moje volání odpovídá teda. Minimálně dva samci tady budou. Takže to samice jako je, aha, větší. Tak pojď. Šikovný, žlutohnědá. A tak to bylo tady někde na tom kopci. Tady potom šli ještě ti ostatní. Zkusím. Tak
Tamhle je další samice zase, jo. Další slepice. A to je poněkud vzdálenějíc. Nic, já se tam jdu podívat. Ve špatným terénu. Tamhle něco vidím vzhledu. Aha, jo. Krucinál. Co je tady ještě poblíž něco jiného, než tady je ta
klidu. Co, mami? A tady ještě slyším králíka nebo něco. Tady říkám, že tady slyším ještě něco. Hodný, žluto hnědá, no. Jo, byli tady ještě ti, byli tady važanti ještě. Dva až tři, cože? Tak moment. On tady byl možná diamantovej, trojkovej i ten, jo. Ty kráso, no to si děláš prdel. No tak tohleto teda... Ty kráso, ty jo, kdyby to byla trojka, bych se zbláznil. Ty kráso. No, tak tohle. No, ty kráso, tak dva až tři, tak to mohla být velká šance, že to mohl být trojkovej. Klidně i. No, bylo to sáci. Byl tady i kojot. Já už je nevidím, bohužel. Škoda, no. To byla teda jako... Řekl bych, že to by bylo, kde to bylo docela dost ostrý, kdyby objevil diamantovýho. Kdybych vypravil do... kdybych našel trojkovýho na rančo. Já bych si tak přiznal, tak vůbec jako... Tady... Někde byl. Ale teď vůbec ne... Ty kráso, no to si děláte srandu. Oni byli... Ty kráso. Fuj. Ty kráso, teď jsem střelil nějakýho samce a teď by... Teď teda... No tak ho vem.
Tak kdyby to byl diamant, já bych se zbláznil. Škoda, škoda, teď... Škoda, škoda, no. No co pak? Letěli tam. Ty kráso, no tak... Teď jsem teda na chvilku ani nedýchal, protože jsem nevěděl, jestli to náhodou jsem netrefil tu trojku. Nebo, je, nebo co to bylo, jestli to teda byla trojka, nebo... Támhle je vidět, támhle utíkaj. Támhle ulítává jeden. Tak teď jsem něco taky trefil. Zlaťa. 18-19, ty krávo, 2,40. To byl asi on. Ty kráso. Wow, no tak tohle... No, tak... Tak tohleto... no, musím uznat teda, že jako tohle se povedlo. Jako to... To si vyfotíme, protože ten jako... To jako... Ten se fakt povedl, jako jo, to se přiznám. Ty kráso, no tak to teda... Teď jsem si teda říkal do pytle, jestli jsem náhodou netrefil toho... Jestli jsem náhodou netrefil toho... Šestých tady bylo. Jestli to nebyla trojka. Trojka to bohužel nebyla, ale byl to velice pěkný zlaťák. To sice slepice jenom, ale... Hodný! A ještě tu druhou najdi. To byla taky samice, mám takový pocit. Šikovný. Jo. Šikovný Čezy, ano, šikovný, ano, hnědá. Výborně, úroveň 20, no člověče. No. Tak, jo, my jsme až tady, aha. Tady jsem koukám ještě nebyl, tak ještě můžeme jít dál. Nebo teda byl asi, ale nikdy jsem tu moc nelovil, takže můžeme to napravit. Tak teda, to teda bylo něco. Co tady máme? Budou tady. Oh!
Tu jsem teda jak... Počkej, trefil jsem ještě něco. Výborně, hodný. Teď teda nevím, odkud to bylo. Já jsem trefil ještě jednu, jo. Tak to je dobrý, hodný. Tak to je teda masakr, já jsem netušil. Že jsem jich tolik povedlo se trefit, tak půjdeme spíš tady do té nížiny tady. Sem bych právě chtěl jít. No, tak... Jako, tyto to byly samý slepice, to znamená samice od bažantů, myslivecky se řekne slepice, takže... O tom jsem možná mluvil. Pojďme. Jakou kam bylo, co sa? No, ale musím teda uznat, že... Tady by mohly být i ty zajíci, teda někde. Možná. Pojďme, pojď. Vím, že tady jsou ještě ty samice. Ne, nejsou, to už jsou bělocosačky. Jelenice. No tak. No, 70 až 85, tak to bude jednička patrně. Podle hmotnosti. Můžu to zkoušet, jestli tady něco nezastihnu. Já jsem tady dle... Už zase jdu blbě, já bych spíš měl jít sem. Si mohli ulovit nějakého jelence bělocosáčka. Aha. Jo, tak tady ta planinka, to by mohla být jako docela slušná. Tady by jich mohlo být hodně. Máme hodinu za sebou, přátelé. Takže ještě tak minimálně aspoň 3/4 hodiny budeme ještě tak 45 minutek hrát. Dneska se nám povedl krásný diamant. Škoda, že se nepovedl ten... Ten bažant trojkovej. Ale byla tam určitá šance, že jsme mohli na něj narazit. Počkat, já se tady kouknu, to by byla... Mám to moc na blízko, ale... Řekl bych...
A já místo toho, abych šel tamhle, tak pořád tady jdu jaksi takhle blbě. Tamhle je ta nížina, já furt jdu do té hor. Tady toho asi už moc nebude. I když tady budou bělotosáci spíš. 105 až 140, ušák. Možná pětkovej. Tady podívat, tady já jsem u toho jezera vůbec nebyl, takže bych si mohl dát někde možná pozorovat si nějaký ten. Jsi hodný. Tak jdeme, Čezíku, já vím, že jsme nejsme horolezci, ale bohužel je to tady tak, jak to je, no. Já půjdu tady přes ty. No, přátelé, teda. Jak mě to napadlo tady do té hor lozit. Tady nějaká zóna něčeho. Bylo ušák. Ušatec. Samice. Jo, tady je ta. To je ta nížina tady, kterou já potřebuji, kterou já spod. O, bělou to sák. Ještě 15. Aha. Tak nic. Tak to se mi ona jako dostala ránu, ale stálo to za prd. Jedničkovej.
K jedničkovej. Právě. Hele, tadyhle je 7 až 9. 290 metrů, tak to by byla, řekl bych, to by byl challenge ho trefit, teda, jo. 7 až 9 ještě jeden, dva jsou tady, no. Ještě 90 metrů s tím s Kulmanem, to bych musel hodně nadstřelit, jo. Jo, 7 až 9, ano. A! Trojka! To jsem dvakrát teda nestřílel moc dobře teda. Dostal to, ale... No, tady něco bylo. Jo, tady měli zónu ti, řekl bych. Jo, pozor. Ovce tlustorová. A jo, dostal. Dostal, ale špatně. Co budou tady králíci tady teďka nebudou, protože... Králíci, jo. Nebo teda zajíci. Já si jdu tady mrknout. Protože to mě zajímá. Tady by mohly být na kraji mapy. Kde to jsme? No, na kraji ani tak. No, víceméně docela. No, ani ne. Tady v horách ještě. Tam jsem ani nebyl. Tady budu muset nějak... Já se tady jdu podívat. 2 až 3. Pak co tady je? 3 až 4. No musí to být 5 až 6, no. Musí to být bohužel 5 až 6, aby to bylo 2 až 3, no. Takže tady tak je zóna, vidím králíků. Ovce a králík, zajíc teda králík, tyjo, já furt blbnu. Já jsem tady postřelil tu ovci, takže ta ovce už je asi mrtvá, pravděpodobně. Dávno pryč, takže... Ale... Až to tady ještě je. Oooo, 175. No... Tady ještě by mohli klidně bejt.
Aha. Nic jo. Tady další, že jsou tady dva. Sakra! Tohle se celkem povedlo. A počkáme tady na to, až mi přiveze. Tam mám ty byly, to byly dvě dvojky, takže to bude 7 až 9, takže to byly zlaťáky, takže... Neočekávám, že by to bylo něco extra. Zlaťák, ano, 8,51. Čup. Člověče, on mi to donáší přesně podle toho, jak to střelím. Takže to byl ten samec, ten druhej. Výborně. Hodný. 4,32. Děkuji. A ještě tady něco bylo, mám takový pocit. Ještě. Hodný. Hmm.
Netrefil jsem ještě tu jednu. Ne, myslím, že ne. Myslím, že už tu jednu... Myslím, že tu jednu už... Ta jedna mi utekla právě. Jo, tady je pěkný tlak teda. Myslím, že bys zasloužil správně tu... Že bys zasloužil... Krekřík. A... Oh. Šestnáct až 19, no, tak jako to stejně to bude jenom, stejně to bude jenom tenhle, jenom zlaťák. Já se k němu musím, stejně bych se musel k němu přiblížit, to co tadyhle je, jo, to bude asi on. Tamhle nahoře někde, ty vole. Jo, on je tamhle až. To je samice. To je na houby. 16 až 19, jako byl by to asi zlaťák, ale... Ne nějaký výrazný. Bych potřeboval ty zajíce. Já se k němu moc nedostanu. Větří. To je na houby. Nemůže větřit, když jsem... když jsem proti větru. No ten druhý už odlít, jo. Samec. To asi nechám bejt, to asi nemá cenu. Tady je stejně strašného tlaku, takže... Já vím, no. Půjdeme se pojít sem. Necháme je tam. Jo. Já půjdu tadyhle dál. Tady by to někde mělo být.
Do 11, aha, oni tady. Takže počkej, tamhle někde by to mělo být. Jo, jdu dobře. Trojka, tenhle ten je pěkný. Jo, pozor, on ještě tady je nějaký. Tamhle za. A nebo to byl tady ten 80, tady ten je pěkný. Oh. Počkej, tak jo, on se ozývá, jo, to je, počkej, to je samice, aha. Sakra. Ten je na prd, ten je tady dvojka jenom. Trojka, tady tenhle, ne, tenhle byl pěkný, no já jsem. To jsem zaspal. Oh, 94, to si děláte prdel, tady je čtyřka. Ty pičo, čtyřka. Ochu, 130 metrů. Mám tam špatný nástřel, já vím. To je na prd, škoda. Čtverka to by byla bývala. Já ještě zkusím zavolat. Jo, ona tady jenom samice zase zůstala. Aha. Dostala. Dostala, ale. Dostala. Ale teď teda. Ta čtyřka, ten čtyřkový.
Ten štyrkový vidloroch mě mrzí. 98. Nebo 94 měl. Byl docela jako... Prcha. Stabince stříbrná, výborně, hnědá. Jo. To je ten dvojkovej. Tady je ta trojka a ještě tady byla ta čtverka. Jo, 94, to je on. Jo. Tady je trojka, ještě jedna. Dvojka. Škoda, že jsem je vyplašil tím... ...téma. Téma na ty, no, to je jedno, no, tak na vidlorohy se můžu vydat jindy, až budu mít výcvik tadyhle Chezyho za sebou. Musím se pát, jestli tady není ten zajíc nějakej. Ti ostatní ulítli, ty. Nevidím tady nic. Jo, 7 až 9. 7 až 9, aha. 7 až 9. Tak to je dvojka. Dneska už jsme diamantovýho jednoho měli. Zlaťák. To je on. To je další samec. Aha. Vypadá to na dalšího samce. Ano. Přesně tak. Výborně. Ale ještě jsem střelil jednu. Ještě jsem musel střelit jednu, ale teď teda nevím. Něco tady ještě padlo. Já to zkusím, jestli ho nenajde.
Aha, tak tady není nikde. To je jasný. Ale někde tady byl. Někde jsem ho tu, někde tady musel. To je to divný. Tu samici jsem musel trefit tady jednu. Netuším, ty varo, kam se to mohlo podít. Takže tady to máme odsaď, a ještě tady by měly být tady taky. Tady teoreticky ještě by mělo být taky možnost si nějaký ostřelit. Zkouším, jestli tady někde není. Něco tu je, ale je tady kojot. 20 na 24. Ano, kojot ten tu je. Zajíc. Ne, to jsou pekary. Ne, zajíc. Nevím. Zajíc. Ano. Ano, mají tady, jo, jsou tady, mají tady zajíci. Takže tady koukám, jsou. Pět jich tady je, ty krásu. Dva až tři. Nic, já se půjdu, budeme se tady pohát nahoru. Máme větší výhled. Tak v té pouštní oblasti to bude takový... Koukám, že tady jsou taky zajíci, takže to je dobrý. Srupa tady dál, protože evidentně mohli jít i tam.
tady, jo, ten rys, koukám. Musím tady podívat, jestli tady někde nějakýho neuvidím, protože... Zůstaň tady. Oho. Vidloroch dvojka, jo. V téhle oblasti jsou vidlorozy, koukám, že teda v té poušti tady, to bych tady nečekal, že tady něco bude. A podívejme. Tak tady musí být někde samec. 280 metrů. Výborně, takže jsme tady něco našli. Stříbrná, hezky. Výborně. Ten lov těch těch krocanů, myslím. A 9 až 11. Sto osmdesát metrů, počkej. Tady je určitá šance, že by to mohl. Šup ještě.
Šikovný. Šikovný, ty jo, teď bych si dělal, kdyby to byl diamant, ty jo, divil bych se tomu. Hodný. 4,36 škoda, 9,24, no. No, tak 9,36, no, tak... Ale Retriever, úroveň 11, koukám, že... Koukám, že nám to celkem odsejpá. Ještě se tady mrknem. Si tady někdy něco neuvidíme. Tady byl ten... Jo, bělososák. Spíš laně tady byly. Jo, tamhle je to jezero nějaký. Ty králíci teda, ty zajíce tady furt nevidím teda. Posledně jsme jich pár dostali, ale dneska tentokrát vidím, že... Zajíců asi nedostaneme moc. Nebo spíš řeknu, že nic. No za to hodně jsme dostali těch. Hele, tady máme ještě bažanta. Brokovníci, kdyby něco. Jeden. Že bychom jeden na závěr úlovek dali trošku jinýho charakteru. Tamhle 220 metrů. Můžeme si vzít tadyhle. Nebo 200 metrů. Zkusíme ho trefit. Tak na závěr tady dá trošku něco jinýho. Výborně. Super. Na závěr by byl aspoň trošku charakter. Standardně na ranču jsem zatím vidlo roha ani si nepamatuju. Dáme si to, tohle to bude vlastně jeden z posledních úlovků dnešního streamu. Zítra samozřejmě budeme pravděpodobně pokračovat, takže buď dopoledne nebo buď vlastně standardně odpoledne od těch 4 do těch 6 minimálně určitě bude. A nebo dopoledne ještě bude nějaký mimořádný, možná by mohl být. Uvidím, jakou mi náladu. Ale neslibuju nic. Říkám, jde mi ve střehu.
Dámy a pánové, tak tady tenhle ten teda nevypadá špatně, ale oni se tam motají dva vedle. Tamhle je... No to si děláte prdel. ...220 metrů, takže já si to musím dát na 300. Ajeje. Sakra. Počkat, moment. Moment, moment, teď to bude, tak teď to teda zkrátím. ...25, 10, výborně. Výborně. Tady bude ta trojka. Odchytíme tu trojku. To jsme tady tu první a máme tady ještě i tu čtverku. No, toto je ta trojka, ten tmavej. Plíce. Na 220 metrů. Celkem hezký. A teď ještě na úplný závěr bude tady tenhle ten, ta čtverka. 88 myslím měl, že? Mám takový pocit. No, tak to bude zlaťák, to bude zlaťák. Tamhle byl dokonce ten rys mýtický osmičkovej, takže... Critical hit, no, takže to byla moc pěkná rána. Ano, 85-36, no 98, čověče. Čověče, tenhle ten jako tmavej nebyl vůbec špatný. Pravá levá plíce, double lungs, to znamená, divím se, že nepadl na místě, no ale... Takže tohle to by bylo 450, no člověče, 80, no člověče, toto je hodně pěkný zlaťák, tohle je hodně pěkný do 58 kilo, hodně pěkný. Takže přátelé, tohle to byl další díl, zase po nějaké odmlce, další díl ze streamů, týkající se vlastně naší série, která měla už 250 epizod, dneska to byla 252. Dneska se nám povedl diamant v podobě diamantového Crocena Rio Grande, to znamená toho mexického. Takže máme vlastně, mám takový pocit, tři druhy. Standardní Crocen divoký, pak potom Crocen Miriamův a ve třetí případě potom Crocen Rio Grande. Takže jsou to, jak to říct, podle regionu, ty Croceni jsou víceméně rozdělení v rámci regionu. Ten Rio Grande je jako mexický, Miriamův je pro USA. A standardní potom divokej, ten vlastně taktéž pro USA a pro samozřejmě Kanadu a ta Aveish. Ale to už jsem možná někdy říkal v rámci lovu, lov podle reálných dob lovu. Takže dneska se nám stream poměrně dost vydařil, ačkoliv jsme dneska neulovili žádného zajíce. Bohužel narazili jsme na několik zón. Měli jsme tady
jaksi spoustu úlovků, co se týká krocanů, jeden diamant teda, jak už jsem řekl, a nakonec byl vlastně pěkný, velice pěkný vidloroh, kterýho jsme víceméně viděli plnou náhodou, že byl tady takhle v té pouštní oblasti, ačkoliv jsme tamhle viděli i toho osmdesátkovýho tam na tom jiném místě, tam byla taky čtverka, takže ono, kdybychom se soustředili potom na ty vidlorohy jenom, tak myslím si, že dřív nebo později bychom na tu pětku určitě někde třeba taky narazili. Ale to ostatně nebylo cílem vlastně těchto dílů. Těchto dílů bude výcvik vlastně našeho labradorského retrievera, Chessyho druhého. No a potom za nějakou dobu si samozřejmě dám i Fenku a uvidíme, jak ta na tom bude. Takže budeme používat jak Bloodhounda, tak samozřejmě Retrievera. Budeme mít 4 pejsky dohromady, takže od každého vlastně jedno pohlaví. Nebo 2 pohlaví, teda samce i Fenu. Psa i Fenu, takže takto. No, já si myslím, že jsem víceméně řekl všechno, co jsem chtěl říct. Pro ty, kdo sledujou streamy formou záznamů na mém YouTube kanále, tak doufám, že se vám záznam líbil. Budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. A my se uvidíme příště u dalšího streamu 253., kdy opět budeme pokračovat s výcvikem našeho retrievera. A uvidíme, jestli se nám tentokrát povede vlastně výcvik dotáhnout až do úplného závěru, protože potom v rámci tady mexického turné, když se to řeknu to takhle blbě, tak budeme střídat jak Bloodhounda, tak samozřejmě Retrievera, takže bude to tak nějak, aby jsme využili všechny pejsky. Nebo oba dvě rasy, které zatím ve hře máme. Budu doufat, že samozřejmě vývojáři do budoucna možná budou počítat i s jiným třeba s jiným typem pejska, ale těžko říct. No, samozřejmě bych moc zase přemýšlel hodně dopředu. Jinak samozřejmě je tady možná určitá možnost, že by příští rok mohla být zase nějaká nová mapa. Takže myslím si, že můžeme zase něco určitě nového čekat. Když teďka se hodně soustředili na vydání toho Retrievera, který se jim teda musím říct docela poved. Co se týče mě jako názor a co víc bych řekl. Možná co se týče Labradora bych si možná někdy v nějakém díle ještě mohl na rančo pozvat někoho v rámci nějakého, jak to říct, shrnutí nebo zhodnocení Labradora jako takovýho. Takže to samozřejmě uvidí se. No a co víc říct dál, no, já si myslím, že jsem řekl všechno, no. Takže zbytek pochopitelně se zase budeme věnovat lovu zase příště. A možná i se zase povede nějaký zase diamantík případně, pokud se nám bude dařit, pokud ne, samozřejmě ne v každé hře je to standardem, že se musí ten diamant povíst, takže je to jenom víceméně o nějakém štěstí a o nějakém tom grindu, aby vlastně se docílil nějaký ten progres ve hře a ta hra potom v rámci třeba toho ptactva to vyrovnává tímhle tím způsobem. No, já si myslím, že jsem řekl všechno, uvidíme se příště a budu se na vás těšit opět u dalšího pokračování. Mějte se hezky a čau! Přeju vám
tímto i co možná nejlepší výsledky v Hunterovi Call of the Wild.